Nyní dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými bude Dana Batulková a Mariana Prachařová. Dana Batulková a Mariana Prachařová, neboli matka a dcera. Matka je která z vás a dcera je která z vás. Vy jste si hrozně podobný teda. Ta dcera je blíž k tobě, protože je hezčí, tak aby vám to bude slušet spolu. Že jsme jako mladí u sebe. Já jsem tak tady jako takhle víš budu. Ale jste si podobný dost hodně teda. No tak mne to asi taky tou barvou vlasů. Ale to není vaše přírodní barva, ne? No, úplně ne. Máte doma jeden odbarvovač, který používáte obě. Původní je taková ta podivná jako šeť, taková ta myší, taková ta nic moc. Takže jsme se začali vylepšovat. No, ale tak já bych převzala si ten dárek. Ano, to bych tady chtěla říct, že jsme si dovolili teda takhle. Já Mariánka, to já s tím nemám vůbec nic společného. Jo, to já jsem jenom koupila vajíčka. No. Aha, a to je takový ten pusinkoidní charakter, jako... Ano, tak, takový ty mini Pavlova. Jak no, se to tak jako zablemcá trošku. Přesně, takový ten cukr akorát všude, ale tak je to tak to děkuju moc krát, to je krásný, jahutky nahoře, no to... Je to pro mě tak akorát porce, no. Tak děkuju, ale tak to je zajímavý, že máte takový vztah k tomu něco takového upéct. No já jsem upřímně neměla nikdy, ale karanténa mě naučila. Karanténa? Ano. Jo, protože jinak je to takový trošku mimo dobu, ne? No. Jako péct. No, já jsem nikdy nepekla, ani jsem nevařila a teď se tak jako snažím občas. No tak teď jste hodně spolu, užijete si sebe navzájem při karanténě, ne? No teď jo, protože já bydlím na venkově, Mariánka v Praze, takže jsem jí teď jako dobrá. Jo. Přestěhovala jsem se k mamince zase teď. Zvlášť jako na jaře, když bylo hezky, že jo, zahrada a to, teď trošku jako to tak jako nás zase to teďko začne na jaře. A ty seš celý rok na venkově? Já jsem celý rok na venkově. Jo. No. Jak daleko z Prahy? Já jsem v Praze, ale jsem na venkově. Na venkově. Mhm. Aha. Úplně jako... na kraji, jsem poslední vesnice. Aha, no tak to není venkov, to je Praha. Trošku nám potom pokazili, to je pravda. No, tak počítejte s tím, že budete totálně zastavění. Na závěr, ale tak zatím si to užívejte. No takže vy jste teďko spolu. No i bratr je. Já mám všechny děti zpátky doma. A tak je všechny děti doma. No tak on je to taky profesí, že jo? No. Protože vy taky hrajete, že jo? I zpíváte, že jo? No, teď moc ne, ale... No tak dobře, ale jako... Nemají děti do čeho moc píchnout, tak jsou u mě. Jsou to takový ty profese, co jsou pozastavený všechny. Mm. No takže vy jste tam pospolu, ještě je tam teda... Bratr. Ano. A snažíte se dobře, není to trošku nápor na vás? Jde to. Co? Nepravdu, jako opravdu. No tak, jako je to takový, tak my jsme s bráchou, jsme o 11 let, tak my jsme nikdy takhle spolu nebydleli, jako sourozenecky, že máme ty pokojíčky svoje, jako. Tak my se konečně teď jako na starý kolena, nebo jako, ne na starý kolena, ale takhle jako vlastně... Pokud vy máte starý kolena, tak já jsem bez nohou. Ale... Tak jsem řekla špatně, ale... A jak jste to řekla, mě jedno zabolelo. Ono o sobě, když slyší, tak netřeba ozve. Tam dochází u mých starých dětí k takovému sourozeneckému zbližování. Ano. Ale já třeba oni se někdy hádají. A já na to nejsem zvyklá, protože já jsem to nikdy nezažila, protože nikdy spolu jako nebyli takhle pohromadě, když jsem narodila Kuba a už odcházel z domova. Přesně. Tak já jsem z toho strašně nervózní. No karanténa, jak si testuje ty lidi v tom rodinném společenství, nakolik jsou rodinou. Že by bylo teplo, abych mohla na zahradu. Jo, aby bylo teplo. No, abych mohla se jako jich zbavit a mohla se mít na tu zahradu a tam se schovat. No tak, ale tak jsou to dětičky, tak ty seš paní domů, ne? No jsem, no, ale jako nevypadá to tak. Ne, kdo tam velí, jako? No, různě. Já, tak různě, no. Psi tam mají hodně, jako ty jsou hodně důležitý psi. Psi, jo. No, ty máma ukládá různě. Ty jsou i důležitější než my s bráchou občas. No, tak protože do té doby byla máma s psama, tak si na to zvykla. Teď jste přišli vy, no ale před ty psi se už nedostanete. Ne, to už ne, to už není špatně. A kolik máš psů? Tři. Ty máš tři psy, jo? Mm-hmm. A proč? Dva mám svoje, aby jim nebylo smutno. A toho třetího jsem zdědila po Kubovi.
Pokuba. No, protože jste jim nehodil, tak jsem říkala, chudák pes. A ty jsi rovnou měla dva, aby jim nebylo smutno? No, nejdřív jednoho a potom kvůli Marii, když byla, měla pejska takovýho jako ještě menšího, tak jsme pořídili ještě jezevčíka. A když pak ten starý velký umřel, tak ten jezevčík byl tak smutný, že jsme mu zase pořídili psa. Ano, to je řetěz, kterýho se nelze dostat už. Nelze. No, takže byly furt dva a teď přišla ta Šáša, ta Kubová vlastně, to je buldoček, takže jsou no, tam přišla, tři. Museli jste ji přivízt. No, museli jste ji přivízt. Kuba už měl Šáši dost. No, trošku jo. No, takže ty žiješ vlastně v plný péči o ty pejsky a do toho ti přicestovali teda dvě děti, takže máš tři psy a dvě děti. Všechno, tak to tam máš plný barák proti tomu, jak jsi zvyklá, no, že jo? To je ono. No a druhá věc je, někdy děti žádlej pak na ty zvířata, i když jako malí, tak to u vás nehrozí snad. No, nikdy se tak projevují ty děti, jako že jsou trošku agresivní na ty psy a je to taková žárlivost. No určitá. Agresivní, ono asi na toho psa se nesmí ani jako no, tak si křiknout. Jako nesmí, ale já už i křiknu. Jo, no, ty můžou co chtějí, že jo? No právě, přesně. No, dneska třeba ten jeden sněd, ten jeden sladký knedlík, ale nikdo na něj neřval, jenom já. A ono sní jako na stole? No, byl na lince, na kuchyňský lince. Na kuchyňský no, lince. A on si zrovna tam dojde, ten pes a sežere ano, to? Ano, přesně tak. Ale já jsem to říkala mámě a mámo, no, to se tak stane. A to byla vaše chyba. Vy jste nechali ten talíř moc blízko u kraje. Tak ono je to pak naše chyba, no. Tak to je. Jo, to je takhle. Aha. Takhle to u nás doma funguje. Jo, tak to je o nervy tam bydlet, no. To bych taky měl problém. A malinko bych na ty psi zahlížel taky. Já bych řekl, já ti pak něco předvedu s packou. No ne, tak to je dráždivý, že jo, když ty psi jsou privilegovaný a konečně jsou děti u maminky a najednou vidějí, že jsou až za těma čoklama. No, ona je ukládá, dekou je přikrývá, mě třeba už nepřikrývá máma. A proč ty přikrýváš psi? Tak neříkej všecko na mě zase. Ale to už tak se oni víme. Rádi tak jako norujou. Jo. Norujou? Norujou. Kdo, děti nebo psi? Ty psi. Ty psi. No. A jak jsi na to přišla, že rádi norujou? Nevím. Prostě nějak to tak vzniklo. Když třeba si jich vemu jádeku, tak oni si vlezou pod ní. Takže já, když jdou spát, tak já už rovnou je jako přikrývám, protože vím, že se jim to jako líbí. Líbí. Čili vy jdete spát všichni tři teda, ano. Nebo čtyři. No, ne, tři psy. Tři psy a já. A ty a všichni jdete pod deku, aby vám bylo ne, dobře. Ne, oni mají svoje pelíšky a tam mají ty deky a tam já je jako... Jo, v těch pelíškách. Tak, si oni lehnou, já je přikryju těma dekama a jdu spát do svého stavu. Aha, děti kňučej v kuchyni, že mají hlad zatím, no ale... Děti. Koho děti, to zajímá? Dělají, co chtějí. Koho to zajímá? No, furt nekňuč něco si tam vem, hele. Budulinku malinký tady, no. Ano, ne, tak to němé tváře a potřebuju péči. Já vím, ale může to mít závažný psychologický dopad na ty děti, to víš. Na koho? Jo, na ně. No. No to je tvoje dítě. No. Ale, no ne, tak to si umím představit, že to trošku ty děti dráží, že jo? Jo, ale já už jsem si zvykla, takže... Jo? Mm. A ty pejsci jako štěkají, nebo je to takový to... No jako hele... Chování psů na úkor i tohohle toho, že... Štěkají, když jdeš třeba podle plotu, štěkají. Ne, když ale... ale doma třeba, jestli no, si můžu pustit hudbu, nebo tuhle... ta... Jo, to jo, jo. Ale tuhle tam pustili i zloděje. No. Pustili zloděje pejsci? Ano. No, oni mysleli, že jim udělá taky pelíšek, no. Se těšili, že budou s ním pod dekou. Už jako kdo je v domě, tak toho přijmou. Jo. A ten pán nějaký, my jsme ho neviděli teda, tak vstoupil do toho domu a oni si řekli, aha, návštěva, tak ho nechali bloumat po tom domě, rozhazovat věci. A jak to víš? Protože jsem přišla domů a tam bylo jako, stihl teda jenom jeden pokoj vyházet. Naštěstí jsem přišla. Ale ty psi tam leželi v těch pelíškách. Tak počkej, ty jsi přišla domů, doma bylo vykradeno, psi leželi v pelíškách. Ano. A ten pán utekl oknem, že slyšel tam, jak jsem byla s kamarádkou, že tam mluvíme, tak to vzal, měl otevřený všechny únikové východy z toho domu. Takže utekl tím oknem, no a já tam přišla a všechno otevřený a ty psi leželi klidně v těch pelíškách. No asi byl hodnej na ně, věděl, že... Tam to, no, přišel na... Jako oni si mysleli, že přišel na návštěvu, tak ho tam a nechali. A tebe vykradli ve dne, jako? Asi, no, už byla tma, už bylo asi 7 hodin. A vy jste tam nebyli jako děti? Ne, my jsme tam nebyli.
A kde jste byli? To bylo ještě před tou pandemií. To bylo ještě byli, předtím. To bylo jak takhle kolem té Prahy, nebo v té Praze, takhle byla taková ta velká aféra, jak... A no to vím, no, jak no, tak, se vykrádalo. Tak my jsme no. To taky takhle jsme měli návštěvu. Jo, a už jste mluvili s bráchou o tom, jestli se někdy odstěhujete od tamtu? No, brácha už se mě ptal, kdy se hodlám odstěhovat já. Jo, takhle no, to bývá. Už se mě ptal několikrát, kdy jako už zase vysmahnu. Tak já jsem mu říkala, že předtím to bylo do Vánoc, že jsem říkala, že tam budu, tak teď už je dávno po Vánocích, já tam furt jsem, tak teď uvidíme, jak tam no, budu. No, tak je třeba mu položit stejnou otázku, ne? To jsem mu taky pokládala, on taky nevypadá, že by se nějak chystal odejít. Tak... No, to ti hrozí, myslím, že tam že... budou pořád. No, je to možný. To jsou takový trendy doby, no. Že ty děti zůstávají hodně dlouho s rodičema. A zejména, když se vracejí z nějakých vztahů a tak dále, když už mají za sebou to první opuštění hnízda, tak se vracejí už natrvalo do toho letu. No. Jo. No, no, že jako dožijí potom jo. Dalších 50 let pospolu. S maminkou. S maminkou, s tatínkem, kdo tam je, ten tam je, no. Oni už si odžili nějakou aféru, měli děti, nevyšlo to no, úplně, no, tak zpátky to, domů. To je náš případ, ano, to no, říkáš velice dobře. No, to tak ale je. Ale pořád mám naději, že třeba to dopadne. Jako, jo, že... to naději mít můžeš, jo, to si doufej, to ti zlepší ten čas, ale je třeba to brát v úvahu, že taková připravit je doba. Připravit se na to, že v tom pokojíčku bude. No, no dokonce tam může přibýt partnerka její. No, tam se objeví jako najednou nějaká carevna ráno u snídaně a řekne, že vajíčka nejí, jestli je ještě jiný program a stejně tak tady se objeví nějaký s Bíbrem a řekne, že on no. Maluje, ale teďko, že má uměleckou krizi, takže se potřebuje pár měsíců na to, aby se sebral nějak psychicky a že je zvyklý spát i ve dne, tak ať neděláte gravál, no. To jsou příběhy takové jako moderní doby, no to tak je, ono to jde, tak co jde, to se přihodí, že jo. No ne, tak trošku vás to omezuje v tom mladickém rozpuku ta karanténa, že nedá se chodit na party, nedá se chodit na večí, nebo dále, to blbý, ne? No, jako je to takový smutný, jako ten společenský život mi chybí, no. Ale já jsem teda musím říct, že já jsem měla takový divočejší období před tou karanténou. Já taky před 60 lety, no. Takže já jsem si to tak užila, že vlastně zatím je to za jo, zatím ještě, je to zatím dobrý. Ještě jako dobrý. Je po čem odpočívat teďko. Přesně tak, no. Přesně tak. No, a Kuba taky, ne? No. Ten taky, ten celoživotně tak odpočívá. A zase ty máš pestření naopak, protože ty jsi měla relativně klid tam s pejskama, ne? Já už měla klid, no. No ne, už měla klid, no a teďko seš konečně s dětma. A ona je ráda, ty seš ráda, ne? Ne, já jsem. Je, no tak co vám má říct na to? To je pravda. Co má říct se dítě ptá? No. No je šťastná, že jste tam, no. No, samozřejmě. No, počítat někdy odejdete, ale jako... Počkrtává se. Ne, tak ono ještě chvilku to asi bude, no to se nájde dělat, ale je pravda, že takhle jsou testovaný všechny rodiny a vy máte to štěstí, že jste v kolodějích. No, právě. Jste mohli jako být taky v bytě 2+1. No. Na to já často myslím, no. Jak se vlastně máme strašně, kdyby jsme byli v bytě a oni se mi vrátili. No to vůbec si nedokážu představit. Ještě 2-3 roky a jsme z toho venku. Se těšíte, co? No. Já taky. No tak... To tam budu mít děti 2-3 roky ještě, jo? 2-3 roky? No to je strašná představa. To neznamená, že když skončí karanténa, že přijdeš o ty děti? To říkám, že oni vlastně říct. Možná nevodí. Ještě budeš vzpomínat na karanténu jako na zlatý časy? Tam se objeví ten malíř a ta carevna a uvidí. Pro vás tam jak naděláno, no. Jediný, kdo vypadne, budou pejsci. Dana Batulková, Mariana Prachařová.